Dívej se. Tahej, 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 tahej. Jak mírně přitahu, jak stoupé, vole. Jej. Jak citlivě reaguje stoupé. Jsem ready. Taky. Tak jedem? Jedem. No, drží se. Jindra vygeneroval žebra, všechno jsme sice okopírovali od Němců, ale Jindra všechno mu děčím za žebra, namaloval, v práci jsme to vytiskli a já už Davide, jsem... lepší je to ty zatáčky. Mírně a když tam budeš dávat ještě trošku směrovky, je to lepší s těma křídelkama? Jo, o něco jo, ale furt to stačí fakt málo ťukat a naklání se už a drží. Tom, čím menší výchylky budeš mít, tím je to taky jednodušší a lepší a tím čistější bude ten průvod. A ty chceš, abych trochu přitáhl výškovku? Ne, ty hele, to si myslím, že toto jako už je dobrý. Zastej, Volbrok! Rozjedeš se, ještě to uschlo? Už mu to uschlo, no. Podvědomě na ně mrkám, co dělají a chvíli jsem vůbec nevěděl pod tím motorem, jak to mám. Avanti, avanti. To udělal hned. Klopí to fest. A víš to, Milo, ono stačí, když natáhneš ruku a ty v podstatě potřebuješ ty 2 metry. On se rozletí sám. Thank you.
chytlo, Davide. Ty nestoupej tak strmo, seš moc? Ty tam máš mix? Ten mix musíme udělat. Já si myslím, že víš co, to neuhlídáš rukama. Ne. A jak nejsi zvyklý? No, jenom že ty ho máš vlastně úplně vzadu, že? Vzadu, ale posek křídla, víš? Já vím, no, ale ještě, že jsme ho, hele, Davide, ještě, že jsme ho dali na to, nahoru. No, měl jsi pravdu. Čím níž, tím hůř. Pěkně. Ty, teď to lítá moc krásně. Ty vole, dvě samokřídla. Pavle, máš to tam? Jestli si ten, Ludvo, jestli si ten fotbal neprosadíš. Toto bude sledovanost jak prase, hoši. Ty budeš v balíku. Ty vole, se nečuchnem. Já to nevidím, jak to je. Ty, ale hele, když letíte spolu, zas o tolik rychlejší není. Ne, nepřijde ti Milo? On už zpomalí, jo. Dobře, teďka. No. Takhle, když stočil, tak udělal dvě zatáčky a byl na zemi. To rozhodně. Tadle výšce. Jej. No, přesně tak, výškovky úplně minimum a drží tam. A teď by bylo excelentní, jak včera, kdyby tady bylo těch 10-11 čáp. Proč? Tak bylo by to pěkný, víš? Že bys měl štorcha, marabu a 10 čápů, jo? Točitelný, že? Než mlý. Jenom mě ukáž, kolik máš té výškovky. Dive. Takhle. A dej neutral. Tak čtvrt. To ne. Jo? Jo. Jo. Víš co, hele, dáme málo a vždycky si můžeš jako přidat. A nebo ti to dám na točítko a natočíš si a pak to uděláme fix. Budeš mě točit. Za letu. Jo. Aby jsme to naladili. Na první dobro. Víš co, aby letěl rovně pod motorem. A teď letíš no hands, jo? Jako takhle letí sám od sebe. Já si myslím, že to je úplně paráda. To je se, neřídím. Furt neřídím. Přidělka jsem vůbec netrý. A hlavně už řídí, vole, nebo letíš do slunce. Už jdu. Co jsi udělal? Výpl z jedno? Jo. Dvakrát. To už teda předno. Ale, zkus to. Já myslím, že letíš, teď letíš vlastně po větru. Směrovku, rupiu tam trochu. Ty vole, pěkný Milane. Tak to je uluxus. Synchronizovaná zatáčka. Ty vole. Hele, a teď to drží jak hluchý dveře, vole. To se povedlo, že? To se povedlo. Krása. 10 000 lajků. Ty, prosím tě, hlavně ať... Víš, že to nejde skřížit, jo? Že jste jiní. Ty vole, už, no. jsem začal se bát, kam mám točit. Hlavně by to bylo mezi příbuznýma, vole. To byste měli blbý děti. To byl dvouplošní, vole. Teď to, že jo? Hele, Davide, a takhle to nech a už na to nešahej. Nebudu. A když budeš chtít jako... On to potlačí trochu, ty, nebo co? Ne, ne, ne. Takhle to vyplavává trochu. Vyplavává? No. Jak ze zatáčky vyplává, no, teď letí. Ne, když to budáš v rovině, tak když tam budáš ten motor, tak to se rozjede. Rozsah je dobrý. Davide, když doladíš tu gondolu s tou lyžou na ten start, tak to bude úplně v pohodě. Jo, jo. Dneska měli foukat co, 3? No, teďka 3 ráno. 6 a no, ale přes pak se to má rozfučet. Dívej. Točím doleva, jo. Ne. Doprava, pardon, doprava. Druhá leva. Doprava. Ty, ale už trošku, hele, už trošku se štorcuje. Já to tak nepoznám, Indra. To jsou takový... No, tady, hele, teď tam budeš muset dávat tu směrovku. Já tam dávám, zkouším. Chce to svý, no. No, no a ty nemusíš vědět, hlavně no, když vím, to vědí oni dva. Jo, ale že to vypadá fakt stejně jako v dálce, když to letí třeba proti sobě. Vidíš, že teďka, když vylítáváš ze zatáčky, už se zvedá. Co tam děláš? Vracím ti jeden, jo, jeden dolů. Jasný. Tak to už nech, prosím tě, nebo to budem furt. Je tam volno a Milan je na, má Petra na boku.
ty vole, ty mě tam, víš jak to vypadá. Hele, já budu točit na přistání, takhle no. Rovně. Jako esíčko takový. Si to asi nevím, kde takhle zatočí ne? Zpátky. Dívej, jinde, jinde. Dívej, drží jak hluché dveře. Už. Dobrý. Hele, to vyjde. Jo? Jo, to vyjde. Srovnej a klouzej. Dívej. Dívej se. Tahej. Jak pírně přitahuji, jak stoupé, vole. Dívej. Jak citlivě reaguje stoupé. Vidíš, jak máš tu lyži dozadu? To... Paráda. No, konečně je tam to přistání. Ale nemůžu zmožit. Paráda. Ty vole, měl jsem chvíli strach, jestli to fakt doklouzil. Nízko to. Ono už se to hodně vylepšilo. Jo, jako proti tomu prvnímu si myslím, že... Ale jo, a i to přistání, kdyby jo, i přistání je tohle, ta je rychlost, já si myslím, že to je ta rychlost, kterou tam chceš mít. Ano, myslím. Teď potřebuješ akorát tu lížu, jestli to chci jako domovlovat. Koukáš, jak máš ty šaty, ty alebo? Ah, awesome.